Tak výroba sešitů, to byl ten základní výrobní program, ale postupem času vznikala potřeba se nějakým způsobem prezentovat, začaly nás zvát waldorfské školy na své trhy. A my jsme začali přemýšlet, jak se tam vlastně prezentovat jinak než těmi školními sešity. A tak vznikla asi po 3 letech od založení Lemniskáty malinká výtvarná dílna, kde se hledaly způsoby, jak výtvarně uchopit sešity a jak vlastně se projevit na tom sešitu. Zkoušeli jsme různé techniky a v dnešní době se to ustálilo na práci se šablonama a s akrylovými barvama. To znamená, že si tady ručně vyřezáváme různé motivy a zjistili jsme, že tahle forma vlastně zpracování toho sešitu je pro klienty zajímavá. A jak šel čas, tak přicházela i touha trošku posunout to výtvarné pojetí sešitu. A to bylo období, kdy jsme začali spolupracovat s výtvarníky. A ty nám nosili svoje práce a vlastně společně jsme ladili a hledali způsob, jak vlastně ty jejich obrázky, ty jejich nápady zakomponovat na sešity. Tak to byla taková druhá fáze, která už kromě ťupání byla propojená třeba i s lepením nebo vyřezáváním do sešitů, aby to mělo každý jako autentický nádech, a celá tahle výtvarná řada, začali jsme ji říkat art řada. A v současné době již spolupracujeme s různými výtvarníky, s fotografkou ku příkladu Jarkou Novotnou, s ilustrátorkou výtvarníci Aničkou Mastníkovou, se sklářem Zdeňkem Lhockým, s česko-japonskou společností, kdy japonští výtvarníci paní Harumi a paní Mari pro nás připravili šablony typicky japonské. Pak velmi oblíbené jsou obrázky českobudějovické výtvarnice Jany Nachlingerové, která má pseudonym Žužu, tak má takové velmi něžné obrázky, které jsou oblíbené. No a nám to stále nestačilo. Kreativní deníky, které zpracováváme v kůži nebo s ručním papírem, nebo máme velmi speciální papír, který je vyrobený z recyklovaných kelímků na kávu. To je zajímavé. Pak máme speciální barevnou řadu od firmy Antalis, kterou designovali francouzští designéři. Je to pro lidi, kteří milují psát, zaznamenávat si a kteří mají rádi informace pohromadě, protože ty kreativní deníky obsahují buď 3 nebo 4 sešity, a to buď s čistým papírem, nebo jsou linkované, čtverečkované, nebo s tečkami. A jsou zajímavé tím, že se dají vyměnit, to znamená, se popíšou a dají se vyměnit v různých barevných kombinacích. Člověk si může vybrat podle svého gusta. A ani to nám ještě nestačí, tak chystáme novinku, že vlastně od září nebo od října budeme mít diářové formy těchto sešitů vkládacích na gumičky, a na to se moc těšíme.